přijďte do dalšího videa. A teďka to bude tu mýho pokoje, nebo studia. A počítač se nám to tady spouští. A takže asi začneme tady tím, to je dáte si počítač, který jsem dodělal, protože asi mu odešla grafická karta, protože se tam zkoušel Happy Wheels a jelikož to má jenom 512 MB operační paměti, megabajtu, ne gigabajtu, tak odešel. A tady jsou ještě takový bedny, tam jsou DVDčka a kazety tady a tady to je napájecí kabel od toho počítače, od zdroje teda, takhle to vypadá. Tak. A tady jsou kazety. Tak za chvíli počítač bude spuštěnej. Možná to píše. Počkejte prosím. Myška už nám svítí. Tak. Tady mám asi 30 korun. Tak. Tady to je leták z roku 2004. Games Shop 2004. Už to bude zkušený. Tamhle je tiskárna. Tam je postel. A tady je prostě stůl a tady mám tady mám svůj starý telefon. Tady to uklidíme na tu ty si nevšimejte, na tu se nehledu. Tak, tady to je můj starý telefon. To jsem odcukaný. Tak jo, můžete vidět tak. Displej nám pěkně vytek. Tady je rozdrbaný. Potom jsem si hrál ještě prostě s vyprákem u tady toho telefonu, takže já to stříhnu a kouknu se teda. Takže jo, a baterku jsem tam dal opačně, protože jsem řekl efekt. Tak. Tady je takovýhle vyprák. Tady už stejně asi nebude fungovat. Takže já to asi zase... Takže já to zase... Tady jsou dosti sázky. A budete se moc těšit na tu celýho práku. Tady toho si nevšimejte, tady to dolů. Tady je TVčko Spider-Man 1 a právě z Krébiku. Tak, to je hra King Kong, ale já si to napsal GTA 5. Tak, tady jsou další DVDčka, tady je vrtulník, takovýhle. Tak, tady mám ještě
krabici od tabletu. Prestige. To má 2 megapixelový foťák. Bohužel jsem ho už taky zkoušel. No, to je jedno. Má to zase 4 jádrový procesor. A víte, 4 jádrový procesor, to já si nebudu vyhrát, to nebudu zaostřovat. Jo. Tady mám úplně můj první telefon, na který si můžu pamatovat moji spolužáci. Možná teda. A je to teda Samsung. Tady. Samsung GTS 5230 Gold Limited Edition, limitovaná edice. Mám ho dole. A tak. A z tohoto svého telefonu to mám. Z toho svého telefonu mám krabici dole. A z tady toho nového mám krabici tady. To je obrusek, kterým jsem učil monitor, ale je to obrusek na displej od toho svého telefonu. Tady je ještě pod to. Tady ta notebooku. A jsou nějaký hry na počítač. Není zrovna moc. Dá se to. A tady to. Ježiš, tak to si všimněte. Tady to. Jsem zkoušel spouštět, ale jak si to nejde. Potom. Tady toho bylo dolů pod poslední toho si nikdo nemusí všímat. Tady to taky na té táty. Tady to. Tady to. To jsem dostal asi 5 letech nebo 4. A ještě to funguje. Nebudu to tady zapínat, protože by se musel počítat. Tady HD lomeno 2010. Pomlčka HD pomlčka 2010, takže už to je 7 let starý. A no tohoto. O to není řeč, ale tady to. Ten, kdo sleduje moje streamy, ale nejsem si jistý, jestli to je tady to z jednoho streamu, ale myslím, že jo. Je to ze streamu s Alexem, kde jsme hráli Trackmany Nations Forever. A my jsme tady našli nějaký DVDčko, že nevím, co to bylo. A fakt nevím, co to bylo, to si jako teďka nespomenu. No, už. Tak. A. Teda. Je to DVDčko, který jsme ho zlámali na streamu s Alexem. Bohužel. Ale stejně tam... Ne, jestli to něco bylo, ale podle mě ne. Nic to nebylo stejně, tak jako tak. A... Tady to jsme si zapojili po streamu, Samsung taky. Tady tu krabičku, co je USB 2.0.4 porty. A... to... Tady ještě visí 32 GB USBčko. A... tak... A co tady ten počítač obsahuje? Takže když si nezmáčkneme home tlačítko, ale zmáčkneme home tlačítko levým, teda a dáme tady systém, tak nám tady vyjde okno
Mělo by nám vyjet okno. A tady těch kabelů, co to si nikdo nevšímejte. Ale tam jsou taky další kabely. Tak. Tak. Má to Windows 10 Home z Windows 7. Intel Pentium D Sub CPU CPUčko to je prostě herce v počítači a to je 2660 GHz a teďka to běží na 2670 a když dáme Ctrl Shift a Escape, tak by nám tady měla vyjet další tabulka, kde tak, už si nám to načítá. Tady nám vyjede tabulka, kde jsou všechny aplikace v tomto počítači. A počkáme, jestli nám to teda načte. Tak, tady vidíte výkon, to je procesor nám jde na 85%, 60%, potom operační paměť nám jde na 916 MB z 1 MB z 1 GB. A tady disk, to nechápu, že jde takhle hodně. A síť, to je hovno. Disk nám jde na 100%, i když to nic nestalo. A takže tak. Na co jsem ještě zapomněl? Tak. Tak. Tady mám jak se to jmenuje? OTG kabel do toho tabletu a tady mám ještě sluchátka a jdu spát v 8:30, nekecám, vidíš, že jdu spát v 8:30 a asi tady kempím do 10:30 nebo do 11. No. A to je všechno. Takže 11 nebo v 10:30 jdu spát prostě. A tady no takže tady mám zase ten další kabely a tam je stojan na tady ty kameru a já teda asi přinesu tam ten plomy na boci. Já asi přinesu tam ten telefon starý, ten Samsung GT, nevím jak se jmenuje, ale ho přinesu. Takže tak. Telefon máme tady. Bohužel jsem ho dal zmagnetizovat, dal jsem k němu magnet. A tady nemám od toho obal, takže vám neukážu, že to je fakt limitovaná edice. Ale tady můžete vidět, že to je taková zlatá barva. Vybitá baterie. Tak to zase vytáhnu. Tak. Ní. Aha. Já jsem vypnul. Vypnul se, takže to je jedno. Se na to. A tady mám vodováhu. Je oranžová, ale tady na tom je červená. Tak. Tak, Steam načti se.
A bude možná nový komp. V roce 2000, na konci tady toho roku by měl být nový komp. Za 5,5. 4 GB operační paměť. To jde. Ale jestli byste si někdo říkali, že to je moc malý, vůbec to není moc malý. Protože za 7 nebo za 8,5 tisíce si můžu koupit maximální rozhraní, který se k tomu dá koupit, a to je 32 GB. A tak. A jenom Alex ví, na jaký stránce to je ten počítač, ale na špatný, protože já jsem mu nakecal, že to je na Alze, ale já se to úplně našel na nějaký jiný stránce. Tak. A. Tak. No, protože to tam bude aspoň trochu slyšet, ale tady jsem zapomněl na tady to. Je tam, jsou to asi 300, takže. A ještě potom tady to nepoužívám. Potom 3 joja, tady taky nepoužívám. A tady NHL 2000, moje první hra, kterou jsem hrál na ještě tady tom, na tamtom starém počítači, a byla to fakt pecka. A v tom počítači ještě pořád je. A tak je to hra v češtině. Tak tady je, čím si to ovládá. Nic zajímavého. Tady ještě logo EA Sport. A tady ještě nějaký podpis. Jagra. Tady je potom ještě nějaký DVD, který má kapacitu 4,7 GB, takže 5 GB má kapacitu. A tady to nikdo neviděl, něco. Tady mám baterky, tady je. Tady to jsou třeba, tohle to je Eiffelova věž. A to bude asi všechno. Tady je otevřený. A tak. Mohli bychom si ještě zapojit ten komp, protože je to úplně primitivní, jenom se zapojí 2 kabely. Já se zapojí jeden kabel, jeden konec do elektriky a ten druhý konec do zdroje. A tady mám nabíječku od Doki X5 Max Pro. Nebojte se, už jsem to jenom zkoušel aspoň 2krát, takže. Kde máme stojan? Tak. Tak. Doufám, že to nespadne. Tak. Vytáhneme napájení. Tak. Takhle vypadá zezadu a tady to je ještě místo na střihovou kartu, která tam jaksi není, a tady to je označení, že to je kvalitní, nezávadný a nezávadný, prostě to přistoupit docela tady. Se překonzor, aby tam nic nešlo. Tak. Já sám si uvěděl, že si to telefon.
Tak, já to tohle... Asi znova tu písničku. Nebo to necháme tady. Tak. Tak. Doufám, že tam ten kábel docela... Já pojím dělám. Je. Tak. Zdroj připneme. To je. Takhle ne. Měl by se začít točit větrák. Jo, už se točí. Tak. Už by to jde na 480 pixelů. Automaticky ještě, takže tam dáme se 44. A tady. Doufám, že mi to ten telefon nezmagnetizuje, ale tady můžete vidět, že větráček se nám točí. Už to teďka vypnu. Počítač neběží. A teď přepneme zdroj. Už se točí. Tak. Jsem na to. Já to tady teda odpojit. A už to asi zapíchneme. Takže kompl máme odklizený a už to asi ukončím. Takže co je tady to za hitovku? Tady to se tady necháme. A tak. Tady ještě naposled mám. Jo. Tady je ten telefon, který je stejně zbytý. Tady je učení, který už nepoužívám. A tady je ještě nějaký 80W hajzl. Ježiši. A teda do toho by se toho nikdo nevšiml. A to je bastovina. Tak. Teď mám ještě cestu okolo světa, co se já taky jako malý. Ale už ten nepoutáhne počítač, protože to jede na 60 MB operační paměti. Pokud si někdo říkáte, proč ten neutáhne ten počítač, protože ta už je moc stará a jede to asi na 8-bitový Windows, takže je to na hovno. A já to dá si editovat, budu stáhnout novou mafiu a ukážeme si, proč mi nejde mafie. Tak, tady to si vypneme. Spustíme to. Když to spustím, tak načte se, chvilku se toho bude načítat. Tady vidíte,
Mafie se načítá. Počkej, jestli je tlačená. A teď přijde to, co mě nejvíc, ale nejvíc štve. Celý 2 nebo 3 roky, co mám tady ten počítač. V pohodě. Ale jen co si nějak pohrál s nastavením, tak Mafie neodpovídá, takže když dám ukončit program, tak automaticky se to vypne. A ještě zkusíme ještě jednou. A vykřičkuju to, tak to bude úplně to samý. Program Mafie 1, protože neodpovídá to prostě, no. A když to vykřičkuju, tak úplně to samý, takže já to asi půjdu jedině stát ještě jednou. Tak. A tady mám můj foťos, který nefunguje, bohužel. Tady to má jenom 5,1 megapixelů nebo 5,3. A jo, no tady to bych se málem zapomněl. Tady mám krámy, blbosti a tak. Tady mám operátor mobil.cz. Tak. Tak, tady mám kalendář. Tak. Takže, a jestli se vám to video líbilo, dejte like a dejte na komentář, sdílejte. A u dalšího videa se s vámi loučím. Takže čau.